maštali zpátky. Tvůj melí pod trámy nám zas oznámí šťastné a veselé svátky. Mír lidí cit dává všemu klid, v chlévě, v domě i v úle. V něm dovedou vzdát hold, poledou všem těm, co jsou dobré vůle. Jen Boží láska ta bdí. Jo, to říkám. A to super, Hezké sváteční dopoledne, dámy a pánové. Já jsem tak chtěla.
Hezký večer vám všem přeji a vítám vás na každoroční akci rozsvícení vánočního stromečku s příchodem Mikuláše. Povídej. Rozsvícení stromečku? Tak, těšíte se na stromeček? No a stromeček je letos nový, všimli jste se? Ano. To jsme tak. A co ještě, když slyšíte Vánoce? Vy už jste zmínili dárky. Tak, jsme u toho nejkrásnějšího. Co si přejete od Ježíška? Vy jste si psali dopisy. Kdo mi prozradí? Co jsme si napsali? Modrá došla, děkujeme pance Čímeny za krásné modré balonky. Takže můžou počítat, budete počítat se mnou. Takže od 1 do 3 a na 3 pouštíme jasný. 1, 2, 3. Dětských postelí, rosických kostelí přijdi.
dítek, kteří byli hodní, kteří byli zlobiví, ale především se těšíme, Mikuláši, na rozsvícení nového stromečku. Takže mikrofon je váš. Dobrý večer, milé děti. Přijel jsem k vám do počátek, abych vám rozsvítil váš vánoční stromeček. Ale nevím, jestli jste byli všichni hodní, a proto teď pošlu mezi vás čerty, ať to zjistí, jestli tady jsou nějaký ti zlobiví, nebo ne. Tak čerti, běžte se tam podívat. Teď poznáme, který jste poslouchali maminku a tatínka, nebo dědečka, babičku, a který ne. Tak čerti, pojďte sem. Než ty čerti přijdou, já si musím taky vás vyzkoušet, jestli jste dávali pozor ve škole nebo ve školce, a jestli... Tak jak se jmenuješ? Vendulka. Mikuláš ztratil plášť. Mikuláš ztratil plášť. Mikuláš hledali, nenašli, neobal smutný. No moc pěkný. Já nic neslyším, to je slabý. Ještě jednou. Že teď to slyším. Tak já to zkusím. Stromečku, rozsvíce. Tak máme nový pěkný stromeček. Tak jsme... Mikuláš. Můžeš? Vida. Vlastně si čerky chodí po ulici. Jestliže to je dřev, koukni z okna, je tam čert. No, pěkný. Tady mám oba. Tak další je tady, no, tadyhle. Ty se jmenuješ jak? Mám rád chvíli, kdy v zahradách první sníh tiše napadá. Svět je čistý jak bílý list, jak peří ptačí. Jenom stopy mých šlépějí, někde v dálce se ztrácejí, nikde líp člověk nevidí, kam jde, kam kráčí. První sníh napad do polí, všechno skvělé, nic už nebolí. Všechno kolem je krásnější, tak čisté a ryzí. Ještě chvíli tu můžu stát, ještě chvíli, než začne pát. První sníh